Druhý semifinálový duel parahokejové ligy mezi Zlínem a Olomoucí sliboval atraktivní podívanou. Vzájemná bilance druhého a třetího týmu základní části byla po 14 kolech vyrovnaná. Úvodní souboj o postup do finále ovládli šestinásobní mistři ze Zlína 6-1, když si branky rozdělili rovným dílem Zdeněk Hábl s Martinem Jopou. A právě tahle dvojice řádila i ve druhém semifinále. První branku si v 9. minutě připsal Zdeněk Hábl, následně potrestal Jedličkovo vyloučení Martin Jopa. A když se mezi střelce zapsal slovenský reprezentant David Korman, který kvůli sněhové kalamitě nestihl první semifinále, vedli zlínští už 3-0. Jen o 13 sekund později se navíc znovu prosadil Jopa. Jsme si říkali, že musíme zvládnout první třetinu a ohrát to aspoň na remizu a bohužel jsme to ke konci zase nezvládli a dostali jsme 4 góly. Olomoučtí se k první šanci dostali až ve druhém dějství, kdy ovšem nedokázal zakončit přesně Martin Žižlavský a kohouti za to byli tvrdě potrestáni. Křídla jim definitivně přistřihl svým premiérovým gólem v sezóně Tomáš Mach. Když se to podaří, je to pěkný. Já myslím, že to byl pěkný gól, že spoza hráčů góla neměl asi šanci to vidět. Na premiérového střelce následně navázal jeho co do gólu zkušenější kolega. Hábl zkompletoval po druhé v semifinále hat-trick. I kohouti se ve druhé třetině nakonec dočkali střelené branky. Už za stavu 0-7 z pohledu Hanáku vybojoval symbolické snížení před brankou Radim Mikuš. Na začátku třetí třetiny sice snížil na 2-7 nejproduktivnější hráč Olomouce Radek Jedlička. Jenže pak frustrovaní Hanáci nabídli sérii vyloučení svým soupeřům přesilovku 5-3 a tuhle příležitost zlínští využili beze zbytku. Druhý semifinálový hat-trick zaznamenal i Jopa, když se trefil jako v první třetině. A poslední, 9. trefu domácích přidal veleskušený slovenský reprezentant Marian Ligda. Zlín byl rozhodně lepší, nestačili jsme jim v těch prvních dvou třetinách, to se projevilo na výsledku a bohužel jsme nepřijeli s tím cílem, jaký jsme měli, prostě vyhrát a snažit se otočit to playoff. Teprve za stavu 2-9 se do hry dostali i kohouti, největší příležitost zahodil Žižlavský. Kosmetická úprava skóre přišla až v závěru. Snížení večerka s Jedličkou znamenali nakonec vítězství Zlína 9-4. Domácí ve finále vyzvou Karlovy Vary. Určitě si to nemůžeme dovolit v dalších zápasech, takovou ztrátu koncentrace na konci, ale dneska tým, že sa postupilo do finále, tak si to môžeme ospravedlniť. Bude to určite ťažší super ako Olomouc a ja dúfam, že to bude zábava aj pre divákov.